V Hruškách vyzývali k tanci děvčata. Konal se totiž tradiční dívčí vínek, tedy nekrojový ples, který organizují stárky z místní chasy. Letos to byly Tereza Dubská a Kateřina Jurčeková. Dneska u nás v Hruškách probíhá dívčí vínek, který organizují hrušecká děvčata, zejména stárky. Samozřejmě pomáhá i zbytek chasy, ale je to úkol zejména stárek, které se mají postarat o to, aby tady byla dobrá zábava, tombola, aby vše probíhalo tak, jak mělo. Charakteristický znak dívčího vínku je ve vzduchu pověšený střevíček, který ukrývá listinu s takzvaným právem. Díky tomuto právu vyzývají k tanci děvčata. Běžně bývá, že chlapci si chodí pro děvčata. Tady je to naopak. A je to do té doby, než někdo z urostlých mládenců utrhne děvčatům věnec. Poté se zase vrátí ta volenka zpátky. Vínek se konal v prostoru krásné nové tělocvičny, která nebyla postavena jen pro sport, ale taky právě pro takové účely, jako byl ten sobotní. Do Hrušek se teď sjíždí návštěvníci, mimo jiné díky nabité plesové sezóně. My jsme postavili pro tyto účely tady tuto naši krásnou tělocvičnu, která slouží také ke kulturním účelům. A už loni se tady konaly 4 plesy, předtím bývaly tradicí 2 plesy, teď jsou to 4, možná 5, uvidíme. Kromě polonézy, hudby a zábavy mohla hosty přilákat taky bohatá tombola. Nabízila celkem 130 cen, od kvalitního vína až po vybavení do auta nebo kuchyně či koupelny. Hodně nám do tomboly přispěl hlavně obecní úřad Hrušky, který vlastně věnoval 2 hlavní ceny do hlavní tomboly. Dále jsou tady například firmy jako Hrušecká stavební společnost, Amico SRO a spoustu dalších. Ceny z této tomboly po celý sobotní večer zdobily pódium, na kterém k tanci i poslechu hrála slovácká kapela z Rohatce pod vedením Romana Horňáčka. Kromě klasických lidových písní jsme se dočkali taky hitů z moderní popové scény, přearanžovaných do dechové hudby. Moderní písně se hrají na takovéto zábavě vlastně až po půlnoci, takže určitě budeme hrát. Právě muzikanti na pódiu byli v sobotu jediní krojovaní. I když akci pořádá krojová chasa, tak se jedná o plesovou zábavu. Dívky se tedy oblekly do večerních šatů a pánové nahodili obleky. Na tuto akci se kroje nenosí, tohle je vlastně taková uvolněnější zábava pro děvčata, aby nemuseli jít v kroji. Líbí se vám více holky v krojích nebo v šatech? Bez krojů, bez šatů. V šatech samozřejmě, když tak musím říct, v šatech určitě. No. Čím kratší, tím lepší. Je to jednodušší sdělat šaty. Slzy v očích, vím ti služím.